A víš co, ale já to zkoušel, já jsem tam ani neprožil, i když mám ruku nahoře. Ale tam na konci se ani toho dna pod tím oknu. Jo, když hodíš takhle koprňáčka, tak jo. Že tam na konci, že jak tam hloubka. To je postava, veď? Krásný. Županič! Podívej, Ty vole, Maďáro. ale to jsou dvě hovada za Jdeš? Dáš noho, vyndáme plusek. Já po tobě. Jo? Jež, vole. Ale písně si, se posereš, vole. Tam to, vole. Bláto vyndáme, jo? Jedeme bláto dole. A ne, radši ne. Mára už utíká, ukazuje fakováka. Jo. Tak Máro, jdeme na dno. Jdeme na dno. Kam si Tak, nesmíje, vole, zase do toho, vole, ne? Jo. Co asi jako hovado, vole. Hele, takže jdeme pro bláto dolů. Kecáš, fakt jo. To je hloubka. A máš jo? Je tam zima, kluci. Jak? To vím. Mára bláto. Pojď. Je to dobrý, to jsou 2 metry. Jo. To víš, jo. Zkusil se nevyšlapat. Cože?